Takže jsem zpět, vypadá to, že co to za spíplo. Vypadá to, že opravili ten bug, který vlastně dělal to, že jste tady ten Graphite Iron pekl hrozně moc dlouho, což už tak není. Jenom jsem si vykraftil tady normální pec, teďka si z ní uděláme ironovou. Tak. A teďka vlastně klikneme na tohle. Jo, kde je ten otazníček? Nevím. No, my to takhle vyskládáme, bylo to tak? Já si to již vždycky zapamatuju špatně, ale jo, máme to dobře. Takže teďka se vrhneme na bedbox, který se dělá ze 3 baterek a tak, takže my si vykraftíme 3 baterky. Jsem si myslela, že to budu potřebovat víc. Yes. Tři baterky. Teďka dřevo. To si vezmeme odsud. A vykraftíme si to. Jestli si to pamatuju dobře. Jo, tady ještě. Tak. Máme beatbox. A teďka si vlastně postavíme už jenom electric pets. Furnace. A to se dělá zase z iron pece a tady elektrického obvodu. Takže potřebujeme a nám to nevyzbyde. Jo, nám to přesně vyzbyde, takže super. Tak to se mi hodí, Takže tak. Tak to je super, že nám to přesně vyzbyde. Už jsem se bál, že ne. My si vykraftíme tady pec. To si dáme semka. To si vezmeme. A teďka vlastně si vykraftíme obvod. Hezký článek. Tak. A pak si vykraftíme tohle. Pak si vykraftíme elektrickou pec. Tak. Víš, jak to je, já to nepamatuju. Jo. Hop, hop a hop. Tak. A teďka vlastně už máme úplně všechny věci, takže my se do toho vlastně vrhneme a zapojíme to. A budeme mít vlastně první energii a my jsme si nevzali uhlí, takže se vrátíme. Nebo já to zapojím a pak vám to střihnu a dojdu si pro uhlí. Tak, elektrickou pec si dám, první stejně dám ty dráty. A to nám nevyzbyde a navíc to dáváme blbě. To jsem si mohl myslet. Teďka určitě narazíme na tu díru. Jo, jsem si myslel. Ale nic nebude, creepři. Hop, hop, hop. Tak. Již tady to je nudný. No nic, já tady tu díru dokopu a pak se vám zase ozvu. Takže čo se dělá, vítám u dalšího videa, dneska zahrajeme zase Minecraft. Je to tady už 3. díl z našeho Techitu, neboli Technic modu. My se do toho honem vrhneme, protože dneska toho máme na práci hodně. Tak já se přepnu. Takže, za prvé si vykraftíme novou věc. Počkej, si opravím mikrofon. Tak. Za prvé si vykraftíme novou věc, nebo já už ji tady mám, ale je to vlastně to, s čím vlastně získáváte tu gumu z těch stromů. Takže bych vám mohla ukázat, jak to vypadá. Takhle. A vy to vlastně takhle vezmete tím hákem. Kraftí se teda takhle, ještě tady vám to neukážu. Tak. Tady. Tak.
takhle se kraftí, takže my si můžeme vytvořit do zásoby. Vidíte, že jsem zase hodně pracoval. Zničil jsem už tady tenhle Rubin Hans, jakože skoro. Tady mám už další naníčený. A my si semka dáme tohle, protože to už používat nebudeme. Tak, to si vezmeme. Tohle si vezmeme. A tohle si vezmeme. No, to můžeme vzít všechno. A teďka si vlastně vykraftíme dráty. Takže to si uděláme takhle. A my si jich uděláme mnohem víc, ale... Tak. Tak, a je vlastně úplně fuk, kam to dáte. Takhle se vám to vždycky vykraftí. Jo. Takže to si rychle všechno vykraftíme. Tak. Jo, zbyly nám 3. Tak to si pak někam můžeme odložit, třeba semka. Já se pak uklidím. Máme 27. No, teďka si uděláme baterku, což se dělá tady ze 4 tinů a 2 redstoneů a 1 copper kabelu. Takže vezmeme si 2 redstony. Pak si vezmeme tin, který jsem si nevypálil, takže výborně. Ještě si tady dokraftíme zbytek. Tak. To bychom měli. A než se nám tady to udělá, tak my se můžeme jít vyspat. Tak. Jo, tady jsem si postavil takhle tabulku, co bych si vlastně chtěl stihnout, určitě ne za tento díl, ale za více dílů. Takže electric furnace do kuchyně, to vám pak ukážu, což uděláme dnes. Generátor zapojit k electric furnace, to uděláme taky dnes. A bedbox zapojit k generátoru, to uděláme taky dnes. Tak. Ten se hezky vypaluje. Toho budeme potřebovat ale víc než 4. A jak vidíte, tak s domem jsem hodně pokročil. Nešel jsem tam na druhý patro, jak jsem slíbil, ale mnohem víc jsem ho zvětšil a udělal jsem to vlastně úplně jinak vepředu. Ty dveře jsem nechal, ale no já vám to ukážu. Počkejte. Tadadá! Takže takhle jsem to nakonec udělal. A myslím si, že je to takhle o dost lepší a taky mnohem víc prostornější. Jinak tady přibyly další truhly. Jo. A vlastně tady je to tady zatím nic není, by se dalo říct. Tady to jenom opravíme. Aha, nemáme čím. Výborně. Výborně. Zase jsem se nepřipravil. Tak. To si hodíme sem. Hop. A hop. Jo. Takže vlastně tady máme kuchyňskou linku, kterou jsem už postavil, jakože vím, že jsem sliboval, že nábytek uděláme v příštím díle, ale vlastně my dneska semka budeme dávat vlastně electric furnace, elektrickou pec, takže asi tak, takže to už jsem chtěl představit. Tudy asi vlastně navedeme drát, ale vlastně vy si říkáte, ale k těm generátorům se přece musíš nějak dostat, tak jak to uděláš? No, tady mám ten svůj krásný krb, jinak tady jsem si udělal tohle, což si myslím, že je úplně luxusní. A takhle se můžu vlastně dívat na celý ten svůj, jakože na celé to svoje dolní patro. Takže jak ty se vlastně dostaneš k těm generátorům? No, docela dost jednoduše. Tady zatáhnu zapáčku. Tak. A tady vlastně bude sklep, tam budu mít vlastně všechny generátory a tak, ale ty lehčí generátory si vyskládám takhle semka, ice beatboxama, a tady vlastně budu mít asi hromadu electric furnace a takových těch prostě věcí, s kterými budu pracovat hlavně. Takže tak. Jinak tady tím se to dá tady takhle taky zavřít, ale to ještě blbne, takže to ještě nějak domyslím. Tak. A my už to budeme mít vypálený. Takže jdeme rychle. Šup. Jinak dneska zase bude o něco kratší díl, zase bych to viděl na těch 10 minut.
a příště asi vyjde díl z Clashka. Myslím. Tohle potřebuju. Tohle potřebuju též. A teďka tady začneme craftit. Takže baterii. Vycraftíme si baterii. To nechci ještě. Chci generátor. Tak. A 3 generátor, je to fakt generátor, iron pads a 3 tady ty. Takže vlastně tohle je přepečený iron. Jo, wow. To jsem opravdu chtěl udělat. Takže já si tady přepeču trochu toho ironu a nějak si tady ještě zařídím nějaké věci a pak se uvidíme. Takže zatím